Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Nemocnice v Uherském Hradišti se připravuje na výstavbu nové budovy interny. Stavba naváže na centrální objekt a nabídne více než 140 lůžek. Pacienti Uherskohradišťské nemocnice se konečně dočkají nové interny. Její výstavba je plánována na květen tohoto roku. V současné době probíhá výběr zhotovitele. V areálu nemocnice vyroste nový pavilon, který bude napojený na hlavní centrální objekt. Velké plus bude, že pacienti interních oborů na konziliární činnost, když potřebují jiný obor, nebudou muset být převáženi po areálu sanitkami nebo v povlastní ose nebo na lehátkách nebo na postelích, protože to bude v komplexu, který bude propojen krčky a bude to teda suchou nohou. Dojde tak k centralizaci objektů. Pacienti nebudou muset na vyšetření chodit venkovním areálem a nemocnice tím pádem ušetří i na provozu. Cílem je do budoucnosti opustit východní část a mít akutní obory propojené. V okamžiku, když se nám to povede, tak my jsme schopni vlastně udělat a naplnit generel, který je a má Uherskohradišťská nemocnice, generel Zlínského kraje pro Uherskohradišťskou nemocnici, a jsme schopni nemocnici zmenšit, protože nemocnice má obrovský areál a v rámci toho obrovského areálu v současné době využíváme jen část, ale nejsme schopni se přestěhovat z východní části úplně, protože zatím nemáme kapacitu, kde bychom umístili lůžka ošetřovatelská, lůžka sociálně zdravotního střediska a rehabilitační lůžka. Do nového objektu se přestěhují obě interny a taky dětské oddělení. Celkem tam bude 141 lůžek. Samozřejmostí jsou jedno- a dvoulůžkové pokoje se sociálním zařízením, klimatizace nebo internet. Starou budovu interny nemocnice využije pro jiné účely. Stará interna nám poslouží k tomu v té první části, aby jsme i využili její kapacitu k přestěhování jiných oddělení, a na konci celého toho řetězce by měla být oprava tady této staré interny. Až budou všechny části interny v novém, vznikne ve staré budově rehabilitační oddělení s balneoprovozem. Konec výstavby a otevření nového objektu je plánované na podzim příštího roku. Stavba by podle odhadu měla stát téměř 300 milionů korun. Radnice řešila v minulém roce 29 stížností a jednu petici. Každoročním problémem je rušení nočního klidu nebo údržba zeleně. Každoročně město obdrží od občanů několik stížností a petic. Loňský rok ale nebyl ve srovnání s lety minulými natolik závažný. Na městském úřadě přistálo 29 stížností a jedna petice. Třeba v roce 2012 to bylo 12. Středem zájmu stále zůstává správa majetku města. Neupravená dětská hřiště, údržba zeleně, postup úředníků nebo rušení nočního klidu. Ze strany městského úřadu je povinnost každou stížnost vyřešit. Samozřejmě víc vstříc občanů můžeme tehdy, pokud ty jejich stížnosti jsou opodstatněné. Předmětem petice bylo parkoviště ve vnitrobloku v Tůních v blízkosti dětského hřiště. Radnice občany vyrozuměla, že se jedná pouze o výhledové řešení a realizaci nových odstavných ploch nepřipravuje. Opakovatelné stížnosti jsou třeba na hluk ve městě po nočním klidu. Tam samozřejmě pak se snažíme, aby městská policie kontrolovala hlavně v těch letních měsících třeba provoz zahrádek, zahradní restaurace a tak dále. Stížnosti jsou pak na sečení trávy, třeba i na zimní údržbu, a tam se to pak snažíme řešit s těmi, kteří to mají na starosti. Řešení petic a stížností náleží do působnosti orgánů města, ať už zastupitelstva, rady, starosty nebo místostarostů. Občané mohou na nedostatky upozornit dvěma způsoby, buď ústně nebo písemně. Ze strany městského úřadu bylo v minulém roce z 29 stížností 5 důvodných a 4 částečně důvodné. Vyšetřovatelé z oddělení hospodářské kriminality v Uherském Hradišti obvinili dva muže z podvodu. Rozhodli se totiž podnikat v oboru topenářství, kdy sjednávali práci, objednávali zboží, ale nic z toho nezaplatili. I přesto, že se dostali do špatné ekonomické situace, v podnikání i nadále pokračovali. Po dobu 3 let neplatili vystavené faktury a na urgence nereagovali. Způsobili tak škodu více než 1 300 000 korun. Vyšetřovatelé díky zjištěným informacím, výslechům
strachům svědků a finančnímu šetření vypátrali desítku poškozených firem, jak z Čech, tak ze Zlínska. Obviněným mužům teď hrozí trest odnětí svobody v rozmezí 2 až 8 let. Hudební průsečík 5 rozdílných nástrojů představil komorní soubor Aflatus Quintet, který se ve městě představil úplně poprvé. A to i přesto, že má za sebou celou řadu úspěšných vystoupení, jak u nás, tak v zahraničí. Milovníci klasické hudby měli vůbec poprvé možnost poslechnout si v Uherském Hradišti komorní soubor Aflatus Quintet, který vystoupil v sále Reduty. Už při zkoušení hudebníci chválili akustiku prostoru, který rozezněli skladby Mozarta, Haydna nebo maďarského skladatele Ference Farkáše. První půlku jsme udělali takovou klasičtější a druhou půlku odvážnější a tam zazní Theodor Blumer, což je drážďanský autor, skladatel a komponista, a Malcolm Arnold, což je známý skladatel 20. století z Anglie. Jednak je rádi hrajeme a jednak jsme se i s pořadatelem koncertu domluvili, že ty půlky uděláme trošku kontrastní. A samozřejmě s ohledem na to, aby se to publiku líbilo. Hudební celek 5 hráčů, flétnisty, hoboisty, klarinetisty, fagotisty a hornisty společně vystupuje už 20 let. Jejich zvuk je průsečíkem rozdílných nástrojů, barev, ale i způsobu nasazení tónů. Je to 5 rozdílných hráčů, 5 rozdílných instrumentů a my se snažíme, aby se ty instrumenty sešly do takového jednoho pojícího bodu, pokud se týče toho zvuku a celkového výrazu. Za dobu svého působení mají za sebou celou řadu vystoupení, jak u nás, tak v zahraničí. Umělecká dráha souboru dospěla vítězstvím v prestižní mezinárodní soutěži v Mnichově. Poté absolvovali koncerty v Japonsku, Francii nebo Austrálii. U nás to bylo třeba Pražské jaro nebo ocenění za mimořádné interpretační mistrovství od Českého spolku pro komorní hudbu. Nejen úspěchy, ale i zájem publika soubor motivuje, aby vydržel hrát ještě dalších 20 let. Říkali jsme si, když ještě těch 20 roků dáme, tak to už budeme považovat docela za úspěch pro dechový soubor. Blíží se slavnostní předání cen nejlepším sportovcům města. Jednou z vyhlašovaných kategorií je i cena za mimořádný přínos sportu, která je určená vynikajícím sportovcům současným i bývalým, trenérům nebo pracovníkům v oblasti tělovýchovy a sportu. Příslušný odbor obdržel návrh tělovýchovné jednoty Slovácká Slávia, která nominovala Lubomíra Tomečka. Cenu za mimořádný přínos sportu si odnese za celoživotní pedagogickou činnost. Byl dokonce i prvním učitelem ve sportovních třídách na základní škole sportovní. V současnosti pracuje v atletickém klubu jako rozhodčí první třídy a trenér přípravky. Slavnostní předání cen nejlepším sportovcům se uskuteční 3. března v sále Reduty. To je ze zpráv z Uherského Hradiště vše. Na viděnou se těším zase příště.